Já vás vítám u mého prvního videa, druhého videa. Z toho prvního jsem toho strašně udělal. Máme tady nového hráče. Ne, ten už se odbyl, ten nový, ten Migdin. Tak tady to je ten hráč, o kterém jsem mluvil. Pozdra do videa. Já už ani psát neumím, pane bože. Pozdra. Dík. Takže udělal jsem. Les jsem tady celý vykácel. Nic moc není. Kopal jsem. I železo. A kraviny. To jenom tady naházím do té čestky. Proč jsme tam hodili ty torčky? Jsem tam hodil i ty torče. Takže tak, no. To jsem tady udělal takovýhle změny a teď se jdem vrhnout na tu dostavbu. A jo. Proč kopu tohle? Jo, jinak brnění jsem si taky musel udělat. Potřebuji se najíst, sakra. Jo, proč už jsem tam? Protože jsem umřel. Jo, takže proto už tam nebydlím. Jsem normálně šel prozkoumávat okolí a chcípnul jsem. Že za mnou creeper, ty bruta. Ale už jsem byl strašně daleko a zapomněl jsem si zapsat souřadky. Takže trošku brutální fail. Hej, on měl kreativ. Já jsem něco stavěl určitě. No, on má kreativ, protože si hledal místo na barák, jo. No, nevím. Sakra, to jsem zase teď vyfailil brutálně. Jinak hrál jsem tady dneska celý den. Jenom počkejte, na něco se kouknu. No to je nějaký 4 minut. Jenom se kouknu. 3 minutky 30. Oulák, jo. Sakra. Se mě to jaksi laglo. Už je to v poho. Je milý, to za tenhle fail. Brutální. Ale každý mi se to četl, ne? Sakra. Tenhle díl bude takový odpočinkový. Už ten první do ouška byl, takže tak. Kovů budu mít asi taky dost. Nebude ani nic stačit, pane bože. Sakra.
prinesem Resort.cz. Můj nový pozdrav. Drsný. Vezmu si kamení věci. To může každý na začátku. Blbec si musí čítovat věci, no. Ale já jsem je už jednou dostal, jo, ale neříká. Tak mám stonebreaky. Můžu se udělat. No, vlastně to mám na tu kuda. Sakra. Jdu na challenge. Jestli to projdu schválně. Co myslíte? Zombon, tak jdu do něj aspoň trošku. Všichni mi chcípají. Čau, skala. Enchant, jo. Kolik máš levelů teď? Jo, já ho dostal, Breaking 3. Co si můžu... No. Jdu si to dost. Ty dva klípři tam. Si povídaj. Himmler Hergot. Měl jsem mírný lag, ale... pořád mám. Sakra, tyjo, to nějaký lagy, tyjo. Jak jsme zvýšili jeden slot, jsme si dovolili takový luxus, tyjo. Když je to jeden slot. Jinak se půjdem za ním podívat, jo. Máme na to jít. To je debil. To je debil, ty vole. To je debil. To je debil. To je debil. Hledá místo, kde bych se mohl zabydlet. Jasně. Lomeno to P 4 7 minus 7 3. Tak. Já si trošku... A když jsem to kolik chybu neudělal. Tak ještě kouknu na tač. 8 minut. Tady to dost dodělá. Jo, příští díl. Já ukážu jedno kouzlo. Neukážu. Stick it online. Okay. Tam mi zazvonil telefon.
A tak já už to asi končím a v příštím díle se na vás budu těšit, takže čau.